jenom budou mít vstavat. Dneskáme Plzičí! Celé důstvo s tomto rozhodný. Tak. Jo, toto bolí, nevím. Já vím. Jen tak dál, aby vám to vydrželo. Nevím, tam se si koukáte. Máte tam asi 4 fotografie. Takže děkujem. A teď on jdeme na první místo. Ještě tam Může je kolečku prosím. Co?